Tak vlastně jsem si to vymezil jako cíl, když jsem přicházel, takže jsem doufal, že to takhle dopadne a nakonec se to povedlo, takže mám radost a jsem šťastný, že můžu být v Baníku. No, tak vlastně jsem neměl úplně nejlepší výchozí pozici, přišel jsem takový trošku nalomený, měl jsem to koleno, dával jsem se tady dohromady, věřil jsem, že to stihnu, že něco odehraju a vlastně, že mě Baník koupí, že uplatní opci. A jak jsem říkal, no, to se povedlo, byl to cíl a jsem rád, že to takhle dopadlo. Tak super, mezi klukama jsem rád, sedli jsme si, pár kluků jsem tady znal z minulých angažmá, trenéři taky super, takže cítil jsem se fajn, i když vím, že to ještě nebylo 100%, ale teď mě čeká nová výzva a půjdem do toho. Jo, za golík jsem samozřejmě rád, že to vyšlo, že to tam padlo. No, odehrál jsem 5 zápasů, 1 gól, myslím, že to je fajn a snad na to navážu a přidám nějaký góly v nový sezóně. Tak pana Vrbu vlastně osobně ještě neznám, ale určitě se těším na spolupráci. Určitě vím, že měl hodně úspěchů a taky doufám, že se mu to povede i tady.